Po 14-denní odmlce způsobené nepříznivým počasím nastoupili vsetinští hráči k velmi důležitému utkání krajského přeboru na stadionu v Uherském Brodě. Vsetín tady hrál v bílých dresech a začalo se opatrným oťukáváním. Více zajímavých situací si ale dokázali vytvořit domácí uherskobrodští a Michala Polomského dokázali docela dobře zaměstnat. Na druhé straně ve 32. minutě šel samostatně na velké vápno Jaroš, kterého už na čáře pokutového území nedovoleně zastavil obránce David. Rozhodčí nekompromisně nařídil penaltu, kterou si Jaroš sám kopnul a poslal Vsetín do vedení. Na polovině hostů ale červení začali znovu dotírat. Ve 40. minutě padl míč do sítě Vsetína. Této brance však předcházelo atakování brankáře Polomského domácím útočníkem. To však hlavně rozhodčí Březáček nepostřehl. Vsetínský gólman následně neudržel nervy na úzdě a za svou reakci obdržel žlutou kartu. Do šaten se tak šlo za stavu 1-1. V začátku druhého poločasu ukázal Vsetín větší aktivitu a měl několik možností, a to jak ze hry, tak z rohových kopů. Zahuštěná obrana Uherského Brodu jim však všechny pokusy zlikvidovala. V 77. minutě však přišla akce Dvořáka, který míč pustil na Lukeše a ten před brankou našel Daňka. Domácí šli do vedení a jednobrankový náskok už si uhájili až do konce zápasu. Vsetín tak na stadionu ČSK Uherský Brod prohrál 1-2.